Jmenuji se Mira Zelinková, Mira s tvrdým I. Jsem ze smíšeného manželství a bydlela jsem i s babičkou. Dědeček umřel 14 dní před mým narozením. Žila jsem dobře až do roku 1939, když byli jsme obsazeni. Když jsem už začala ťapkat a byla jsem bez plínek, to si pamatuju, pač už jsem stará, tak jsem si vzpomněla, že babička a maminka měly pořád uplakané oči. A pak si pamatuju, že babička musela odjet. Přišel takovej papírek, pozvánka do transportu. A v roce 1941 jsem byla najednou pokřtěná. No a pak jednou babička mi říkala, když budeš hodná, tak já do transportu nepůjdu. Pak si pamatuju, že jsem se probudila doma sama. Otec pracoval u Batě bez líně, ale dost cestoval. Takže jsem byla sama, to si teda uvědomuji. A že maminka přijela, bylo zima a strašně plakala. Já pam, a kde je babička? Šla do transportu. Jela do Terezína. No a to odbočuji taky, tak na té pozvánce je za týden odjezd do Osvětimi. A tam šli rovnou z rampy do plynu. Měla jsem šatičky koskované, je první šatičky, já jsem si s nima šla hrát. A jsem přišla do pokoje a tam byla máma v rohu, uplakaná. Po levé straně byl malej, tlustej, mužskej, v koženým klobouku, koženým kabátě, vedle vysoké. Já k ní, mami, mami. A dostala jsem šílenou facku. Tak jsem se zpamatovala, letěla jsem zase, křičela jsem mami a dostala jsem další. Pak jsem nějak lítala. Maminka plakala strašně a hladila, že mě všechno bolelo. Jedno maminka přišla večer a řekla, musíme jít. Já pam, kam? No musíme jít, a odvedla mě k nějaké blondýně. Taky se našli slušní lidi, kteří mě ukryli. A střídavě jsem byla u různých lidí. A moje matka se zachránila tak, že ředitel Baťovy nemocnice byl věřící křesťan. Ona byla hrozně operovaná, úplně zbytečně. Protože nás udali samozřejmě. Pak jsem takhle různě pendlovala po různých lidech. A bylo, to si zase pamatuju, že jsem měla jít do školy. Ale já už ty lidi, aby mě zabavili, tak já už jsem uměla číst. Že tam nebyly děti, aby to nevykecali, že tam někdo je. A pak mě skovali u nějaké paní a už byl podzim a ona mě odvedla do školy. A najednou já jsem seděla vykulená, až tolik dětí, já jsem to nezažila. Já jsem byla pořád mezi dospělejma. A najednou se otevřely dveře, přišel ředitel ještě s někým a něco si šeptali. A najednou řekl, staň, tak jsem stala ven. My jsme měli včera schůzi a byly tam mladé ženy s dětma. A já, když jsem viděla ty malé děti, jak si tam hráli, tak si vzpomínám, že jednou jedna paní mě říkala, že byla v Osvětimi a že její holčičku 3letou hodili do hoří. Tam byly ohromné ohně a to živý dítě tam hodili. No a gestapáci drželi tu hlavu tak, aby to dítě viděla, jak tam strašný křik. A venku hrála hudba, složená z židů. A hráli na dechové nástroje, aby překřičeli teď. A já prostě, když vidím malé děti, tak to vidím. Učte se. A ne to, co máte ve škole třeba. Zajímejte se. A používejte slušný slovník.